Tak se na té kameny takhle. No, to se vyleští, tohle a budou tam kameny takzvaný energetický bok. Abych strání realizace víš, lesní tu hádá osud zlaní, bílý kůň už vítá nás. Moravo má, daruj nám to své štěstí, jak ho znáš. Moravo má podblíž krále. Já tady dělám trpaslejda. Kam? Dolů. Jo, lepší, když je nahoře, než moc dole, jo. Neraz, Deňo. No, ale když tam má... Tady ten luk je takový blbej. Tak to udělá. Musí to jako tak vlní, že nevím, že je. Máš rád za masu. Mám rád svařené víno červené, já mám rád svařák. Děláš rád svařák. Pojďte všichni, když jsem sám doma, poslouchám Vávra, starýho vola, pořád okola. Na ruce, na tři nároky, na tvoje poštáře.
noci a nemí. Jsou věci, který můžu jen já. Mama, na, na, pojď, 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 pojď. Pojď teda pomoct. Znova, pojď.